Tak jedu já, jo. Ano, pojď. Tak jedu. Poslala Aneška z Bardejova. <rý> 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 Nová učitelka v jedné z Petržalských škol se chce zalíbit žákům a tak řekne, že faní fotbalu a to, pozor, výhradně klubu BKT je SKFŽ Petržalka. Zeptá se, kdo z ještě faní Petržalce děti? Všechny zvednou ruce, jenom Deško ne. Deško, co pak je? Ty nejsi fanoušek Petržálky? Ne, nejsem. A komu teda fandíš? Já fandím KSK Lvy Žilina. A jsem na to hrdý. Žilině proč? Ptá se učitelka. Protože můj otec je Šošon. Takže máma fandí Žilině a i já fandím Žilině. Ho, ale miláčku, člověk přece nemusí všechno opakovat po svých rodičích, že? Představ si, že by tvá máma třeba byla prostitutka a otec třeba opilec. Ha, co by si pak dělal? No to bych pak fandil BKT, SKS, Petr <tějí> <tějí>